Ahoj děti, na straně 14 nadepsané A14 začneme prvním cvičením. Prohlížím první cvičení a vidím tady zápis, no takhle dlouhý zápis jsme ještě nedělali, tak to přečteme společně. Přečti, zakresli na osu, spočítej, Napiš a odpovídej. Aha, hodně úkolů. Tak, a ještě tady vidím pergamen, na něm se něco vysvětluje. No, tady vidím něco nového, opět více. No, tak, až budeme dělat tuhle tu slovní úlohu, tak se podívám na pergamen, jak to tady ten Matýsek dělá. Tak, začneme přečíst. Přečíst, takže přečti. Jo, číst, začneme tady slovní úlohu. Na sále je deset masek vodníků. Masek princezen je o pět více. Kolik masek princezen je na sále? Tak to je otázka. A tu vždycky potrháváme tu otázku. Takže já jsem si i změnil pastelku, potrhnu si tady a trošku můžu zkrátit to pravítko. Tak, mám potrženou otázku. No, tady zakresli na osu. To je tohleto. Aha, takže semhle sem budu zakreslovat na osu. Tak co ten Matýsek udělal nejdřív? Vrátil se k zadání a přečetl a zrovna zakresloval: Na sále je 10 masek vodníků. Takže napsal tady pod tu osu, kde je deset desítka, taky to dal takhle do kroužku, no, to nebudu dělat, ale tady si označil 10. No a tady má hodně rovnou přímou čáru, tak víte co? to by chtělo pěkně přiložit pravítko a obtáhneme. Takže tady jsme znázornili na té ose těch 10 vodníků, 10 masek vodníků. Jedeme dál. Masek princezen je opět více. Aha, takže když je tam opět více, takže Nejdřív vlastně je tam stejně a to je 10, ale potom ještě tady opět více. A když je něčeho více, tak přidáváme a když přidáváme, tak se na ose pohybujeme doprava. O jednu více, o dvě více, o tři více, o čtyři více, opět více. Tak a kolik to je? Ano, kolik masek princezen je na sále, tak to spočítáme. Je tam 10, to je stejně jako vodníků. O více znamená přičítat, a je tady opět více. Takže přičítat 5, 10 plus 5, rovná se kolik, jasný, vy to víte, rovná se 15. Já to tady dopisuji zrovna na tu osu. A ještě do příkladu, jakáže byla otázka? Dobře se nám to hledá, když ji máme potrženou: kolik masek princezen je na sále? A tady máme předepsanou odpověď. Na sále je. Vypočítali jsme 15 masek princezen. Tak co vy na to? Zvládnete tu druhou slovní úlohu sami? Já si myslím, že ano. A kdyby byl problém? Nevadí, vy si video jenom přerušíte a potom to zase uděláme společně. Tak, hotovo, skvělá práce. Tak to porovnáme. Nejdřív se má číst. Tak, na sále je 10 masek indiánů, masek bílé paní, je o jednu více. Kolik masek bílé paní je na sále? Potrhli jste si otázku červeně nebo jinou barvou. Tak já to zase vemu červeně. Tak a to jsme udělali. Tohle přečetli jsme a teďka na té ose. Na sále je 10 masek indiánů, tak jste si vzali pastelku. Tam, kde je desítka, jste udělali čáru. Napsali jste 10 a pravítkem jste to obtáhli, abyste jasně viděli tu velikost té desítky, 10 masek indiánů. No. A pokračovali jste dál. Masek bílé paní je o jednu více. Takže, aby mohlo být o jednu více, musí být nejdřív stejně. A to je 10. A o jednu více, tak kolik pak to je. Takže jste to spočítali. 10 stejně jako vodníků a masek o jednu více. O více znamená přičítat. O jednu více znamená přičítat jednu. 10 plus 1 rovná se. To je jednoduché. 11. No, kam pak já to tady napíšu? Ještě, že to mám černě, takže takhle malinkou jedenáctku. Teď jste se vrátili k otázce, kolik masek bílé paní je na sále. Odpověď? Odpovídejte. Na sále je jedenáct masek bílé paní. Tak, pro jistotu ještě řešení. Tak, podíváme, No, trošku jsme to jinak barevně udělali, tak je zvýrazněné o více, a že musíme sčítat, nebo přičítat opět více 5, o jednu více jednu, No a vypočítali jsme to stejně. Výborně. No a vy samostatně zvládli jste to? Nevadí, jestli úplně ne. Ještě takovéhle slovní úlohy určitě řešit budeme.